Jarda Pavelka. Já nevím, třeba Vilda, ale on jde vidět tady kanadské bodování, ale on je prostě výborný jak v kabině, tak i na tom ledě a dokáže to i na té střelce pozvednout a myslím si, že kolikrát to jako a i na tom ledě to umí jako strhnout trošku ten mančast, no. Jsem byl já, ne? Nejpodceňovanější. Asi Martin Vojtek z Přerova. Nevím, pro mě Stráňský měl by hrát NHL a hraje jenom extraligu českou, takže od nás z kabíny bych zabral Stráňského, Matěja. Já Michal Gulaši, jako já si myslím, že on tam dělá hodně v obraně, asi tolik neskoruje, protože je obránce, ale tvrdě hraje do těla vždycky naplno, tak já si myslím, že on je dobrý příklad toho hráče, takže je trošku podcenený, ale hodně důležitý pro mančaft. Já bych řekl třeba Marek Zachar, ale ten pro mě není moc podceňovaný, protože ten, když nakopne motorku, tak to je katastrofa, to se nedá chytit. To asi takhle neřeknu jako jedno jméno, každý tým má prostě spoustu má takovýhle hráče a kdo je opravdu z nich nejplatnější, těžko říct, se omlouvám. Když já nejdu třeba z Hradce, ten nějaký silný, ten když od někoho najde, tak těžký uhejba, těžký to ustát, třeba takovýhle kluci jako. Tak já si myslím, že teďka ukázal to minulou sezonu Lukáš Nahodil, který, když si řeknu, tak dva roky se jakoby neměl takovou nějakou dobrou sezonu, ale teďka minulý rok Olomouc na ním stála a myslím si, že teďka by mohl taky určitě. Já myslím, že z Pardubic je třeba nepříjemný ten Holland, obránce, proti němu se těžko hraje a já bych řekl, že možná on, jako není nějaký obránce, který dává body, ale těžko se přes něho přechází a je docela dost jako nepříjemný. No. Nedokážu říct, možná od nás Honza Dufek. Jako nedokážu říct takhle, jo, to jako soupeř to vnímám jinak trošku, ale fakt nevím, fakt vůbec nevím. Já bych řekl asi od nás týmu Lukáš Dernera, jako obránce, proti němu si myslím, že je strašně těžký hrát a je to vidět i na tréninku, jak on hraje a v tom zápase asi bych nechtěl být ten soupeř, který po té střele dostane ten bodyček tou prdel vždycky. Nejpodceňovanější hráč? Hříčka.